Mohli jsme se podívat na Eiffelovku, na Skotskou Vysočinu, na olympijský stadion do Mnichova. A to mě vláčíš na moje první prázdniny v Evropě? Na Inter, kde se mám šprtat matiku. Ale je to přímo u jezera, na zámku. Můžeš tam hrát fotbal a surfovat. Šprtat matiku. Vnučka Lotta chce být za každou cenu klavíristkou. Jak to, že hraje pořád to samé? To ta nová japonská učitelka. Jedna skladba, 3 roky, teprve pak to sedí, jak říká. Mě ta metoda zrovna moc nenadchla. A k tomu ta její slabost pro Mozarta. To jsou geny. Možná, kdyby přišla víc mezi děti. Prima uvádí Luisa a Lotka. Lotto? Ha? Teď je surfování. Já myslela, že půjdem do Mozartova domu. To radši podnikneme, až nebude tak krásný den. Škaredých bude víc než dost. Ale já jsem chtěla hrát na klavír. Jo, ale hrát můžeš i jindy. Jdeme. Aspoň to surfování vyzkoušej. Uvidíš, že ti to půjde. Jo? Dvě hodiny denně snad není konec světa. Nebo snad jo? To je v pohodě. Jinak nebudeš mít na Gimplu šanci. Už jsme to probírali 100krát. Teda Peprlovi se to líbí, že jo? Že se ti to líbí. Ty buď tichá, Mo. Jen vstup a zapomeň na starosti. Mí starosti zrovna začínají. Koukej, jak je ta voda krásná. Pitomí surfování! Fuj! Ráhnu mezi nohy, Lotto, a pak pomalu po kolenou vytahuj plachtu. Jo, moc dobře. A teď pomalinku na... Můžeš rovnou skočit do vody. Jdeme. Mademoiselle? Tak pojď. Solnohradě, tam se dá krásně. Radši sklapni, Mo. Bude to super. Však uvidíš, věř mi. Pojď sem. Tak se měj. Čau. Čau, Peprle. Ahoj. Tak jdeme. Nebuď smutnej, Peprle. Však ona se ti vrátí. Ahoj, vítej na táboře. Já jsem Uli. Já jsem Jan. To je Luisa. Ahoj. Ty jsi Jan Palfi, že jo? Já. Autogramy dnes už bohužel došly. Dávej na ní dobrý pozor, je tak trochu divoká. Dobře. Tvé poslední album bylo fakt skvělé. Vážně? Jo, kdy ti vejde nové? Fakt paráda. Ho dokončuje. Většinu věcí jsme nahráli v Bamaku. No, tak půjdeme nahoru, ne? Je moc milá. Půjde to. Pojď. Utíkejte do kuchyně a doneste hadr honem. Půjdeš potom zase surfovat? Ne, musím cvičit na klavír. Děti, chvilku se stište, prosím. Krátce tě představím. Tohle je Luisa. Luisa přijela k našemu jezeru, tak říkajíc rovnou z Afriky. Taky prosím, přátelsky přijměte. Je ti těsně podobná. Blbost. Jo, má pravdu. Takže ji přátelsky přijměte a rozmyslete si, na jaké pozici bude hrát ve fotbalovém týmu. Ahoj. Sedni si tamhle dopředu. Taky pořád hraješ na klavír? Tahle postel je volná. Dobře. Poslyš, neznáš náhodou Lotu? Ne, neznám. Proč? No, jen jsem si říkala... Takže rozvrh vyučovacích hodin dostaneš zítra. Jen se v klidu rozhlídni, vybal si věci a pak přijď dolů na molo, ano? Dobře. Tak zatím. Naschle. Kdyby se ti zastesklo po muzice. Co vlastně uděláš s tou, co má tvůj obličej? Co navrhuješ? Podrápat ji. Nebo ji ukousni nos. A hned se zbavíš všech potíží. Drsný, kdyby tu byl někdo, kdo vypadá jako já. Nikdo nemůže být tak blbej, aby vypadal jako ty. Hej! Vezmi si plavky a skoč taky. Takhle to děláte v Africe? Koupete se oblečení? Jo, kvůli krokodýlům. Uá! Prosím. 4,90. Víte, kolikrát tu Mozart navštívil svou sestru? Nikdy tu nebyl. Jen jí občas posílal noty, aby je odsouhlasila. Prosím. Děkuju. Naschle. Naschle. Krut si. Děti, spalte to, blíží se bouřka. Je to nebezpečné. Stefane! V loděnici chybí jedna loď. Sakra. Vidíš je někde? Nic nevidím. Tak já jdu spočítat děti. Chybí Lotta. Zavolám záchranáře. Už jsem jim volala. Pomoc! Vidíš to? Může to být ona. Snad brzo přijedou. Říkám vám to opravdu naposledy, Mateo. Začněte nosit kuchařskou čepici. A co moje vlasy? Moje vlasy! Připevnit, ostříhat, je mi to úplně fouk. Hlavně, ať už nikdy neskončí v polévce. Jak víte, že to byly zrovna moje vlasy? Jiný učeň s fialovými vlasy tu není. Dále. Tak už jsme tady. Jen klid. No, jaké to bylo? Stačila ti tahle bouřka? Nebo zítra vyrazíš znovu? Lotta se už na jezero sama nikdy nevypraví, no, že? To bych jí taky radila. Posaď se. Zdejší voda je hluboká. Počasí nevypočitatelné. Mohla ses utopit. Vlastně bych tě měla rovnou poslat domů. Jo? Jenže tvoje matka si jistě taky přeje pár dní volna. Nechci jí je zkazit. Řekni, proč ses tam vlastně vydala sama? Chtěla jsem jen do Mozartova domu. Do Mozartova domu? Do muzea? V takovém vedru? Mhm. To jsem jí ráno taky říkala. A ostatní děti vůbec nechtěly vylézt z vody, ale... Nemůžu za to, že je mi tak podobná. Ta dívka, co zrovna přijela? To je skutečně pozoruhodné. Pojď se mnou. V Mbuji mají všechny děti supana, kterým lítají do školy. Ptáci pak čekají před školou na tyči a jedí oříšky, dokud neskončí vyučování. A mimina tam nosí plameňáci, co? Jo, a protože jsou růžoví, nosí jenom holky. Luizo, pojď sem, prosím. To je v skutku podivuhodné. Už jste se vy dvě vlastně vůbec pozdravili? Dvě vzájemně tak podobné dívky přece musí být kamarádky, tak si podejte ruce. Jo, no dobře. Asi potřebujete víc času, abyste si na sebe zvykli. Vstala bys, prosím? Lotto, sedni si naproti Luize, tak si aspoň uvidíte do očí. Luizo, potřebuji ještě mobil tvých rodičů. Já mám jen tátu. Proto rozhodně nejsi méně cenná. Tak večer dobrou zábavu. Donesu ti palačinku. Nemáš ráda palačinky? Ne, radši se do něčeho zakousnu. Pakůň je dobrý, nebo signy. Co to je? Eritrejský jídlo. Táta jednou donesl maso, co sám ulovil. Ty jsi byla v Eritreji? Jo. V Lagosu, Rwandě, Khartoumu, Tunisu, Nairobi, Casablance, Bangui a... Ouagadougou. Ouagadougou? Jo, děti tam na pozdrav poskakujou na jedné noze a pak udělají hvězdu. Asi takhle. Škoda, že jsi tam nezůstala. Au, co blázníš? Dobrou. Číš? Ne. Jasně, že brečíš. Stýská se ti? Ne. Tak proč brečíš? Nemůžu za to, že jsem ti tak podobná. Nemáš si mysli? Nejradši mám štrosí vejce na tvrdo. No jasně, ale v nouzi stačí i slepičí. Kdy jí ukousneš ten nos? Nebuď trapnej. Ale včera se jí ještě kopala do holeně. Dejte pokoj, nebo do holeně schytáte vy. Chceš si zahrát? Holčičí hry mě moc nebaví. Ještě se na mě zlobíš? Ne, já jsem vlastně vůbec nechtěla jezdit. Zrovna o prázdninách. A pak ještě ty. Ne, ty. Vlastně je to celkem vtipný. Jo, jasně vtipný. Au, ty nemáš vlasy, ale dredy. Máma tě neposílá ke kadeřníkovi? Ale já nemám mámu. Aha. A táta mě má rád takovou, jaká jsem. Jako sestry. Hustý. To je průtrž. Jako vodopád. Sednem si tady? Jo. To nic není. Měla bys zažít období dešťů v Africe. V Keni jsme se jednou vzbudili v našem autě a stáli jsme uprostřed řeky. A jeden krokodýl nám prokousnul zadní kolo, protože myslel, že je to ryba. To určitě. Chceš to vidět? Moment. Ten krokodýl je Jan, můj táta. Je to jasný. Tohle je Mo, jeho nejlepší kamarád. Hraje na basu v naší kapele. A tohle je Pepperl, můj nejlepší kamarád. Je sladký, viď? Jo. Ty z toho už nacestovala. Jo, a teď trčíme v Salzburku. Táta tam dostal novou práci. Je to děsný. A musím začít chodit do školy. Ty jsi ještě nikdy nebyla ve škole? Vlastně ne, protože Jan mě vždycky učil sám. Proto jsem tak mizerná v matice. On ji taky neumí. Můžu ti pomoct, jestli chceš. Fakt? Jasně, dokud tu budu. A co tvůj táta? Netuším, neznám ho. Třeba bydlí na zámku, nebo je mrtvej, nevím. Třeba ale žije na ulici a já kolem něj každý den procházím. Máma o něm nikdy nemluví. Ama taky ne, to je moje babička. To je divný. Táta o mámě taky nemluví. Měl kdysi její fotku v našem autě, ale najednou zmizela. Přestalo pršet. Jdem ven. Hele. U Pindy mám vua. Radši bys zůstala tam, že? Jan vždycky říká, že musím akceptovat to, že časy se mění. Musíš přijít na moje narozeniny. Jan vždycky vymyslí něco skvělého. 14. října mi bude 11. 14. října? Mně taky. A kde ses narodila? Ve Freiburgu. Ve Freiburgu? Já taky. Wow. To není možný. To znamená, že jsi moje sestra. A ty moje. Pojď, když prší, i krokodýly jdou do vody. Vlastně ne. Po našem tátovi. Ale on nikdy nehraje podle not. Improvizuje. Jeden hraje na basu, druhý odpovídá. A tak to jde celou noc. Chceš to slyšet? No, to je dobrý. To jsou první písničky z jeho nového CDčka. Jaký to je mít tátu? Super, je úplně v pohodě. Nikdy mi neříká, teď musíš do postele, nebo tohle nesmíš, nebo tamto nesmíš. Hm. A jaký to je mít mámu? Hodně se smějeme, je tak chaotická, ale jako máma je skvělá. Když zrovna nespívá. Hm, jako já. Mo říká, že když zpívám, zažene to i moskyty. Za to ale umí vtipně psát. Je to novinářka. Často musí narychlo odjet udělat nějaký interview. To si často sama. Občas přijde Ama, když zrovna není na cestách. Pořád se schází s nějakými ctiteli. Hm. Vždycky říká, než mi bude 65, najdu si muže. To má ze svých tarotových karet. Hm. A pořád se mě vyptává na nějaký kluky. Hm. Tohle je máma. Vypadá hezky. Jasně. Jak to, že naši rodiče už nejsou spolu? Netuším. Ze začátku byli určitě zamilovaní. A pak jsme přišli my. A protože tvá máma chtěla radši pracovat, než aby taky jela do Afriky, tak si nás rozdělili. To ti říkal táta? Máma není žádná kariéristka. Hodně pracuje, ale musí nás taky sama živit. A proč táta vůbec odjel do Afriky? Nejspíš kvůli hudbě. Snad doufal, že ona... že vy přijedete za námi. Hm, to je možný. O čem to furt melete? O ničem. To není tvoje věc. Jmenuje se Charlotte Luisa, ale všichni říkají Charlize. Oni rozdělili mámino jméno a každé z nás dali jednu půlku. Charlotte Luisa... Je to hezký. Ale proč nám nikdy neřekli, že jsme dvě? Tak ráda bych ji poznala. Hm. To jezero je krásné. Mm-hmm. A zatímco obě dívky sedí tam nahoře a shlíží na svět pod sebou, jež obklopen horskými vrcholky, vypadá tak zvláštně malý, dojdou Lotta a Luisa k rozhodnutí, že svět je moc malý na to, aby byly znovu rozděleny. A že noc je moc dlouhá na to. Ty vážně věříš, že ten plán vyjde? No jasně, takže. Zeleninu seženeš na biotrhu. Badminton každou středu ve sportovním klubu Frankfurt. Napiš si to. Anna je má nejlepší kamarádka, buď na ní hodná. Jakže se jmenuje tátův nejlepší kamarád? Ticho. Mo. Mo? Mě fakt děsí vaření. Ale můžu říct, že jsem to přes prázdniny zapomněla. Pojď. Vezmi baterku. Šš. Nikdo tu není. Dobře, nikdo. Super, tamhle je sporák. Ukážu ti něco jednoduchého. Ratatuje. Rata co? Nejdřív potřebujeme hrnec. Pak zeleninu. Všechno nakrájet na kousky. Mm. A když to máš nakrájený, všechno dáš s olejem do hrnce. Myslíš, že v Salzburku budu mít kde hrát na klavír? Jasně, hudebních nástrojů je tam dost. Myslíš, že máma bude mít podezření, když najednou nebudu hrát? Hej, co to děláte? Nic, my měli jen hlad po tom pochoďáku. To je ratatuty, kaka. Chceš taky ochutnat? Chutná? Výborný. Mm. Ty jsi nebyl na řadě. Vždyť jsem přeci vůbec nic nepila. Dvojitá loďka. Jo, jo. No teda. Ahoj. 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 Parádní sukně, Moni. Díky, Loto. Víte, proč plameňáci stávají na jedné noze? Netuším. Aby šetřili energii. Tak dlouhý nohy totiž dost rychle vystydnou. Proto prostě jednu vždycky zvednou a strčí si ji do peří. V jezeře na Koru v Keni někdy stojí miliony plameňáků na jedné noze. Kradeš mi moje historky, Loto. Promiň, Loto. Dobře. Takže teda, kdo je teď kdo? Chceme to vědět. Smím představit? Lotta! Tada, Lotta! Tady pomůže jen jedno. Au, au! Smím představit Luisa. Děti! Doufám, že na náš společný čas zde budete s radostí vzpomínat. A teď vám přeji moc přenádhernou oslavu. Hudba! Nesmíme zapomenout na mobily. To uděláš dobrou výměnu. Jo, jako ty s mým oblečením. Tvůj účes je děsnej. Ten tvůj taky, nevím, jak to vydržím. Ahoj. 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 Takže, jak říkám našemu tátovi? Jan, jak se jmenuje naše babička? Ama, Mariana Kregrová. Janovo nejoblíbenější jídlo? Telecí guláš, podrž to rovně. Moje nejlepší kamarádka? Ana, a do školy pojedu čtverkou směrem k Bockenhemské věži, přestoupím u Konstabelské stráže na U5. Přesně, a vystoupím na Gizenské ulici. Trochu se bojím, ale už se těším na tátu. A já zas na mámu. Ale co když na to táta přijde? Stejně mě pořád nebude chtít? Každopádně musí pochopit, co nám provedli. I sami sobě. Každý z nich přišel o půlku času s půlkou svého dítěte. Ha? Hlavně musí pochopit, že chceme zůstat na pořád spolu. Třeba by oni taky mohli spolu znovu. Kama mungu aki penda tuta onana. Uvidíme se? Skvěle to začíná. Jaký bylo kempování? Ahoj! Aspoň něco řekni, než mě vyfotíš. To jen do kontaktu. Ukaž. Hm? Jsem na ní děsně tlustá. Udělej ještě jednu. Byla jsem na táboře u Wolfgangova jezera. My byli na St. Barth. Modrá voda, bílá pláž, nekonečná. Jak na Zanzibaru. Ty jsi byla na Zanzibaru? Co je to? Přece tvoje máma. Mami! Furt máte ten starý skútr? Odteď necháš malou Ilzu na pokoji, jasný, Fanny? Jinak budeš mít co dělat se mnou. Ty o prázdninách nejspíš úplně přeskočilo. Mami! Ahoj! Oh, moje lodko. Pojď, jedeme domů, jo? Co se ti stalo s rukou? Badminton? Tolik si mi chyběla, Lotinko. Bylo to hezký? Jo? Pojď, naskoč si. Pevně se drž. A jedem! Jsme doma. No, zlato, musím ještě pryč. Stihla jsem přijet mezi dvěma rozhovory a nemůžu to odložit, jo? Ale poslouchej, dnes večer si to pořádně užijeme, ano? A budeš mi všechno vyprávět, dobře? No, takže lednička je plná, takže bys nám mohla uvařit něco dobrýho. Ratatouille. Jo, ať s tím nemáš moc práce. Pospíším si, jo? Super. Ahoj, Luizo. Konečně. Ahoj, tati. Tati? Já ne. Lidi, kamarádi, mademoiselle arrivé. Peprle, koukej, kdo je tady. Ahoj, Peprle. Co je to s tebou, Peprle? Ty už nepoznáváš svou nejlepší kamarádku? Teda, lidi toho namluví o tom, jaký mají zvířata instinkt. Díky. Jo. Jdem na to. Svene? Novej song pro Luizu. Vítej doma, Luizo. Vítej, Luizo. Vadí to? Mně se to líbilo, co říkáte? Já nevím, myslím, že jsem byl párkrát vedle. Mně se to líbilo. Slyšíte, Luizu? Když to říká? Jen takový pocit. Naprosto správnej. A mám hlad. Jo, já taky. Svene, můžeš nám objednat nějakou pizzu? Nemám třeba jít nakoupit? Mohla bych něco uvařit. Ty? Uvařit? Na táboře jsme měli takovej kurz. Telecí guláš? Ten mám rád. Jasně, proč ne? Můžeš sebou vzít peprla. Super. Pojď, peprle. Pojď. Pojď. Co je to s ním? Není nemocnej? Pojď, peprle. Nezlob. Ahoj, ahoj. Půl telecího na guláš, prosím. Ano, jistě. Prosím. Díky. Naschle. Díky. Naschle. Pojď, peprle. Babi, mám takovou radost. Oh, je doma tvá matka? Chtěla bych s ní totiž mluvit o ráji. O můj bože! Hoří! Ah! Co se to tu děje? Málem jsem podpálila barák. Pro pána. Mrzí mě to, nejspíš jsem o prázdninách úplně zapomněla vařit. To nevadí, zlatičko. Zítra vařím já, jo? Jo. Brzy bude všechno jako před prázdninami. A víš, co si dnes uděláme? Na oslavu dne? Palačinky. Tvé oblíbené jídlo, jo? Ano. Super. Pozor, schod. Pozor. Dobře. Dobře, dobře, počkej. Hned. A... Tada! Náš první byt. Páni. No, líbí se ti? A co naše autíčko? Občas musíme akceptovat, že časy se mění, Luizo. Jsme doma. Hm? Koukni. Tví dva kamarádi už jsou tady. Pojď sem. Podívej, máme i terasu. Paráda. Hop. Pust mě k tomu. Jo, počkej. Pozor, je horká. No. Super. No, perfektní. A zpět na sporák. Přesně. Zdá se, že ti ty prázdniny prospěly. Jsi tak živá. a taky moc krásně opálená. Otevřeš dveře? Jo, to je Ama, chce tě přivítat. Otevřu. Zlatíčko. Pro tebe. Lapis lazuli, můj oblíbený kámen. Díky. Mami, těhle krámů už máme dost. Co jsi to prováděla? Upadla jsem při badmintonu. Tak to teď nemůžeš hrát na klavír. Kdybych to tušila, donesla bych ti měsíční kámen. Ten má totiž léčivou moc. V Africe se říká, že v kameni se skrývá moudrost za miliony let. Říkala kamarádka z tábora. Dáš si půlku mé palačinky? Ráda. Koukej, co jsem se naučila. Voní to tady krásně. Neuvěřitelné, Luiso. Ty špecle jsou skvělé, ale nechtěla jsi náhodou dělat guláš? Já jo, ale peprle... Doufám, že jsi pochutnal. Naposledy, co jsi vařila. Vzpomínáš? Ta ženy v Bamaku. Málem si nám podpálila auto. Díky, nebylo to až tak těžké. No tak povídej. Líbilo se ti u jezera? A naučila ses něco z matiky? Myslím, že jo. Poznala jsi nové lidi? Pár. Poslyš, co je s tebou? Musím to s tebe tahat jak z chlupaté deky. Zrovna mě nic nenapadá. Proč tak koukáš? Prostě mám radost. Tak dlouho jsme se neviděli. Celkem dlouho. Mně to přišlo ještě delší. Jasně. Nechtěla bys se mnou pak jít na zkoušku? Do mé nové práce v Mozarteu. Aranžoval jsem dětskou operu Jeníček a Mařenka. Veškeré příjmy putují rovnou tvým přátelům do Mozambiku, aby tam konečně dostavěli školu. Jasně, ráda půjdu. Neměli by zpívat mimo obraz? Co říkáš? No, houby. Jestli by neměli zpívat mimo obraz. Můžu to tak zařídit. Vlastně můžeme všechny zpěvy začínat mimo scénu. Jako by to byla taková snová sekvence. No tak veškeré zpěvy půjdou z dálky. Aha. Zkusíme to. Můžem? Dobrý? 3, 4. Peprle! Pojď sem! Peprle! Pojď sem, pojď! No tak, dost peprle, pojď sem! Sem, pojď. Nemůžeš přeci napadat na komůrku. Je jedovatá. Dáme si přestávku. No, žiješ ještě? Moc mě to mrzí. Normálně vůbec takový není. Nevím, co to s ním je. Vlastně je vždycky úplně... Promiň, omlouvám se. Jsem trochu... Dneska nejsem ve svý kůži. Co to s tím všem je? Luiso, pojď sem, někoho ti představím. Tady je. Moje Luisa. Ahoj. Ahoj. Luiso, tohle je Leny. Vede tady operní třídu. Aha. Jak bylo u jezera? Hezky. Super. Tvůj táta byl naprosto zoufalý. Mluvil pořád jen o tobě. Jak se ti to líbilo? Je to hezký, jen ten hřib se moc nepovedl. Jsi taky tak muzikální jako tvůj otec? Miluju hudbu. A na jaký nástroj hraješ? Na bonga, trochu. Ona je spíš na sporty. Kromě toho se skvěle vyzná v přírodě. A je dobrá na jazyky. Dokonce mluví i svahilsky. No teda. Krása. Půjdeme? Ještě musím něco probrat s klukama, tak na hodinku. Běž napřed a já za tebou přijdu. Tak jo, čau. Čau, Luizo. Čau. Čau. Tak zatím. Čau. Čau. Usměj se svým srdcem. Nevím, co se to dnes děje. Určitě je to tím horským vzduchem. Tak pojď, hodím tě domů. Tak co, Peprle? Co když nám udělá čáru přes rozpočet? Jan žádný vážný vztah nechce. To říkal už 1000krát. Máma snad má přítele? Ne, jednoho mývala, ale momentálně ne. Už si poznala Amu? Jo, dala mi nádherný kámen. A bože. Další? Ne, první. A jistě ne poslední. Už musím končit, máma jde. Ještě si vzhůru. Hezky se vyspí, drahoušku. Mami, máš mě vlastně ráda? Jak jsi na to přišla, Loto? Samozřejmě, že tě mám ráda. Ty jsi nejdůležitější. Celý můj život se točí jen kolem tebe, Loto. Bez tebe bych nemohla žít. Zlatíčko, krásné sny. Tak spi. A mohla bys pro mě něco udělat? Odneseš zítra do sklepa svůj kufr? Už 2krát jsem o něj zakopla. Jasně, mami. Ano, super. Dobrou noc. No jasně. Dobrou noc, mami. Dobrou. Mami. Kolik je hodin? Asi 12. Jak jsi sem dostala všechny ty věci? Mami pomohl. Je to divný mít tak velký byt. No. Však my si zvykneme. Ale jak si teď budeme vyprávět, když ležíme tak daleko od sebe? Třeba u snídaně? Než půjdeš do školy v 7:30? Tenhle nový život fakt není lehký. Sám přece říkáš, že se té hloupé škole nevyhnem. Jo, to je fakt. Líbila se ti zkouška? Jo, jen ty houby jsou hloupí. Řeknu to Leny. To je fajn, ne? Ani ji neznám. Teď fakt musím spát, Jane. Dobrou noc. Dobrou. Ahoj, s kým si to celou dobu píšeš? No, s kámoškou z tábora. S kámoškou? Kdybych měla kluka, tak bych ti to řekla. Ale jsme pořád nejlepší kamarádky, že jo? Jasně, v Africe se říká, jen špatní přátelé zmizí jako stopy v písku. Hej, koukni, ta blbka už se zase naváží do Ilzy. Odkud tohle máš? To mám od mámy. Geniální. Nemohla by mi tvoje máma třeba taky něco ušít? Fanny, nech toho! Fakt bych si přála mikinu z útěrek. Kroj z nějakých hadrů. Nebo taky můžeš jednu chytit. Loto, od kdy se zajímáš o tragédii? Loto... V Nigerii se říká, že ne každá tvář je k pohlazení. Pojď. Ta přes prázdniny úplně zmagořila. Násobky. Dobře. Bravo. Myslíš, že bys mi mohla nechat podepsat to CDčko? K narozeninám pro mou sestru. Dobře. Nová předsedkyně třídy má samozřejmě podání. Jak asi? To je fakt. Nepodnikneme raději něco jiného? Co třeba? Fotbal. Fotbal? To byl jen vtip. Hrajte. Peprle, nech ten míček. Luiso? Koukni, co bylo ve schránce. Vážený pane profesore Palfi, bla, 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 bla. Luisin vývoj v prvních dnech je pro každého pedagoga zajímavou zkušeností. Vidět, jak se v dítěti, jež jste popsal jako divoké, vyvíjí jakási tichá, silně ovládající se síla. Co se to s tebou stalo? Ten tábor, co jsem tě na něj poslal, je zázračný. Když to čtu, tak mě to až trochu děsí. Kam se poděla má divoká Luisa? Hele, plameňák. A taky ses naučila na klavír. To je jen takové brnkání. A moje učitelka matiky se ti chce jenom vetřít, protože jsi slabnej. Existují taky ženský, co tě nebalí? Minimálně jedna. Máma? Musím do divadla. Můžeš za mnou přijít, jestli chceš. Jane, proč vlastně nikdy nemluvíš o mý mámě? Teď na to nemám čas. Promluvíme si o tom, ale ne teď. Čau. Tak zatím. Přijď za mnou. Čau. Ve sklepě. Byla za jedním kufrem s fotkama a dopisama. Možná, že ji jen u mámy zapomněl. Myslíš, jako aby si ji někdy mohl vyzvednout? Dej bacha, ať tě máma nechytí. Nesnáší, když se jí někdo hrabe ve věcech. Ani jedna fotka nás obou. Nic. Našla jsem jen jeden pohled od Jana. 9 let starý. Milá Charlize, posílám ti rychlé pozdravy z Jižní Afriky. Máme se dobře. Nedělej si starosti. Život je krásný. Jan. Máme? Chybíš mi, Luiso. Ty mě taky chybíš, Loto. Ahoj. Takhle to uděláme. To je naše verze. Takže hotovo. Bylo to báječné, těším se na premiéru. Skvělá práce. Půjdeš s námi? Můžem zajít třeba na houbový raku. Přijdu za vámi. Jo, jasně. Jo, ale podívej se ještě za Luisou. Včera byla nějaká tichá. Ano, mami. Hej, počkejte na mě, jdu s váma. O chvilku díl mimo obraz, jo? Jo. Čau. Tak zítra... Kde je Luisa? Nevím. Dnes se vyptávala na svou mámu. No jo, brzy bude v pubertě. Je normální, že chce vědět, odkud pochází. Taky chce někam patřit. Ahoj, Luiso. Jsem rád, že jsi přišla. To dnešní odpoledne mě mrzí, jsem ve stresu. V Africe si nikdy nebyl ve stresu. Ale tohle všechno je pro mě teď úplně nové, víš? My dva si teď uděláme piknik. Jen my dva. Sami, ano? Dobře. Čau. Čau. Zdá se, že tvá ruka je na tom líp. Jo, jo. Promiň, miláčku, že jdu tak pozdě. Měla jsem moc příjemný rozhovor s tvým učitelem, panem Linekoglem. Fanny si nic jiného nezasloužila, je namyšlená a pořád mučí malou Ilzu. Zlatíčko, to já přece vím. A taky jsem mu řekla, že se mi nelíbí, když holky jako je Fanny navíc ještě brání jejich učitel. Díky, mami. Ale on mi vlastně chtěl říct, že po prázdninách už nejsi tak pilná a pozorná jako v minulém školním roce. A co jsi na to řekla? Že i já jsem si všimla, že se změnila. Ano? Jo. Ale to je v tvém věku normální, Loto. Jsi v procesu vývoje. Co je to? Oh, jen odprýsklo trochu laku. Odkud ji máš? Ze sklepa. Loto, měli jsme dohodu. Nikdo se nehrabe ve věcech toho druhého. Já ti taky nechodím do pokoje a nečtu tvůj deník. To by ještě scházelo. Jen jsem nesla do sklepa ten kufr, jak si chtěla. A uviděla jsem tu kytaru. No, super. Tak teď ji zase odnes dolů, šup. Ale mami, proč jsi tak zlá? No... Hej! Poslyš, Myško, něco mě napadlo. Co bys řekla na to, že bychom se o víkendu vypravili na výlet? Hm? Máš na to vážný čas? Udělám si ho, Loto. Komu to vlastně celou dobu píšeš? Kamarádce z tábora. Třeba bychom ji mohli pozvat k nám. To by bylo fajn. Loto, jestli se chceš naučit hrát na kytaru, tak poprosíme Amu. Ta má taky kytaru, na které občas hraje svým ezoterickým kamarádům. Ta naše je totiž už stará, rozladěná. Odkud ji vůbec máš? Jeden můj hodně starý kamarád si ji u nás nechal. Nemůžeš mu zavolat? Kytara Lakewood je přece strašně drahá. Vygooglila jsem si to. Jenže on žije na jiném kontinentě. Ani nemám jeho telefon. Podívej, mami, tady kdysi žil rytíř Ocelová noha. Vážně? Dej pozor, jo? Loto? Loto? Uá, já jsem strašidlo nezbeda a teď tě sežeru! Ne, slitování milost! Dobře, ale chci jeden prstíček. Jinak tuhle jeskyni nikdy neopustíš. Oh, dobře. Vezmu si celou ruku. Juhu! Páni, to je ale krása. Natočíme video pro babičku. Skvělý nápad, bude mít radost. Máme se dobře? Jo, takže teď zrovna jsme na hradě Aldán a je tu moc krásně. Tohle bychom měli podnikat častěji. Není to trochu moc drahé? No, když to bude moc drahé, tak tě cestou prodám. Super, a já pak uteču a prodáme mě znova. A když mě 3krát nebo 4krát prodáme, budeme mít dost peněz na celý měsíc dovolené. Já nejsem laciná. Jo. A absolutně neprodejná. To bylo tak hezký, mami. Tak hezký jako nic na světě. Víš vůbec, jak moc tě miluju? Nechtěla jsi vlastně nikdy mít druhý dítě? No, zatím snad ještě někdy budu mít. Ale k tomu je třeba ten správný muž. Dobrou noc. Dobrou noc. Co? My tři budeme dobrý tým. Taky si myslím. Moje lodko. Amo, teď se to vůbec nehodí, musím přemýšlet. Vajíčka a sádlo, máslo a sůl. Dnes upečeme naše standardní dílo. Maminka má narozeniny, zapomněla jsi? Ne, jasně, že ne, ale... Vajíčka můžeš míchat i levačkou. Tady měsíční kámen. A raz, dva, všecko zahojí. Hádám, že nutně potřebuješ ještě křemen proti elektrosmogu. Co je? Někdo krade naše auto! A sakra. Tam! Ahoj, Denisi. Ahoj, Jane. Žádný strach, on ho nekrade. Jsi tu o půl hodiny dřív. Já byl ještě ve sprše. Co dělá s naším autem? Chce ho koupit. Cože? Už je staré a potřebuje opravit. Kromě toho je do budoucna taky trochu malé. Malé? Koukej, to jsme dělali sami. Cože? Tohle jde zvednout a dá se pod tím spát. Jo. To auto je celý můj život. Já vím. Ale občas se člověk musí věcí vzdát a akceptovat změnu. Kromě toho, tohle je následovník. Má dokonce na střeše stan. Zevnitř se do ní dá vlézt. Je ohromný. K čemu potřebujeme víc místa? Tuhle se mě ptala na svou matku. Třeba by bylo hezký, kdybys neměla jen tátu, ale i mámu. Ale já přece mámu mám. Nějak jsem se snad narodit musela. Už zase tahle písnička. Až budeš starší, tak ti to vysvětlím. A jsem si jistý, že to pochopíš. Já to chápu už teď. Chceš tu Leny a proto potřebuješ nový auto. Protože jí chceš imponovat. Nesnáší mě, jen hraje, že mě má ráda. To vůbec není pravda. Je, jenomže ona je tak hezká, že ty vůbec nevidíš, jaká je uvnitř. Poslouchej, já s Leny pracuju, mám ji rád. Ty ji vůbec neznáš. A upřímně řečeno, já vlastně taky ne. Například, proč dělá to s těmi vlasy? Směje se jak ježibaba. Nemusíš si tím lámat hlavu, dobře? A tvůj účet za mobil je astronomicky vysoký. S kým to pořád telefonuješ? Pláčeš? Ty nikdy nepláčeš. Co se děje, Luizo? Luizo! Tající kapky. Musí se hrát tiše. Skoro neslyšně. Nech toho, ještě se rozbrečím. Pro tebe. Zítra si obleču své nejlepší šaty a požádám Luizu o tvou ruku. Tvrdohlavý dítě. Jsem rád, že jsi tady. No, jak to vypadáš? 5 z matiky, nebo? 1. Páni, to abychom si dali rychlý špunty, takže to trápení o prázdninách se vyplatilo. Věděl jsi, že Jan chce prodat auto? Jo, za to chce pořídit větší a hezčí. Potřebujem ho. Až v 6 vyrazíme na cesty. 6? Jo, Jan ti neřekl, že Lenny bude hrát s námi na klávesi? Je dobrá muzikantka. Jo, a konečně budeme mít v kapele holku. Ona pojede na turné? Luisa, zláma cecha je jen v Jeníčkovi a Mařence, kromě toho přeci ho znáš. Za pár týdnů ho to s ní přestane bavit. Proč se ho zastáváš? Vždyť ji přece taky nesnášíš. Nemůžu ji ani cítit, to je úplně... Vidíš, Ježibaba opustila perníkovou chaloupku. Ty dva musí ještě víc do X a tenhle je třeba zajistit. Žádný není moc dobře zajištěný. Ahoj, Luizo. Dávej pozor, ještě to není pořádně upevněné. To znám. Pódia v Africe se taky vždycky otřásaly, protože na nich holky tancovaly. Jan měl všude hromady ctitelek. Nejspíš měl v životě tolik žen, protože na tu jedinou, co ho opustila, nedokázal zapomenout. Co chceš, Luizo? Varovat mě? Nebo mi chceš zakázat být s Janem? Nemyslíš, že tvůj otec je dost starý na to, aby o tom rozhodl sám? Kdo ví, třeba za rok nebo za 2 ani ty nebudeš s Janem. Třeba půjdeš na internát, kde budeš mít kamarády, učit se jazyky. Na tom táboře si přece... Já Jana nikdy neopustím a on mě taky ne! Promiňte. Luizo! Sakra, jak se to mohlo stát? Zvedni to, Luizo, zvedni to. Všechno jsem zkazila. Jan už se mnou nikdy nepromluví. Ano, Kernerová? Haló? Mami, nemusíš tu zůstávat do půlnoci. Ale chci si připít se svou dcerou. Přinejmenším jsem se tvého narození také zúčastnila. Ale já musím ještě nejméně 2 hodiny pracovat. To nevadí. Mám tu svůj tablet. Pořád si na té seznamce pro seniory přes 60? Jo, taky bys to měla zkusit. Jít na seznamku pro seniory přes 60? Víš, kolik jsem dostala žádostí za 3 měsíce? Ha? No hádej. Nevím. Jen 1. A Frank? No. 321. No a co? To spíš mluví pro něj, když se chce sejít s tebou, ne? Tada. Smím? Jo. Díky. Lotta už nevěděla, jak se peče dort. Jo? Divný, co? Trochu se změnila, co se vrátila z prázdnin. Pere se ve škole, mele jako vodopád, má špatné známky a pořád má divné otázky. Přichází do puberty, třeba cítí, že jí něco chybí. Mami, prosím, nezačínej zas. Vážně si myslíš, že by to dítě bylo v dlouhém nešťastném vztahu s Janem šťastnější? No jo, s Janem možná ne, ale určitě se svou sestrou. Měla bys to Lotě konečně říct. A pak? Říkala jsem si, kde vlastně člověk v těle cítí, když mu někdo chybí, v srdci nebo v hlavě. A nebo jestli má někde v hrudi díru. A jestli jsem se já sama cítila jako celý člověk jen se svým dvojčetem. Taky Charlize. Už je čas. Hodně štěstí. Díky, mami. Kamení? Svetr. Díky. Rozbal to. Jo. Díky, mami. To jsem přece já. Všechno nejlepší, mami. Krása. To sdělala sama? Neuvěřitelné, jak rychle ses naučila vařit a péct. Jo, taky se tomu divím. Luizo? Ty jsi Luisa? Mami. Moje děťátko. Má milá holčičku. Hej. Hej. Teda, abych byla přesná, přišla mě varovat před tím, že jsi strašný proutník. To musíš vymazat. Jo, jo, přesně. Teda. Před snídaní zmizím, ať nemáš žádný problémy s dcerou. Vydrž chvilku. Luizo? Co pak je? Je strašně horká. Tak jí dej aspirin. Blbost, je to ještě dítě. Mám zavolat záchranku? Promiň. Tak jo. Mám lepší nápad. Omlouvám se, ale musím se postarat o dceru. Uvidíme se zítra v divadle. Ta mrňavá bestie. Ha. Kam to jedeme? Pšt. V autě ses přece vždycky ustravila. Hezky spí, Andílku. Bylo nám tehdy 21, tak jsme vás rozdělili. Žádná se nikdy neměla dozvědět o té druhé, tak jsme to společně rozhodli, Jan a já. Byla to největší chyba mého života, Luizo. Je mi to tak strašně líto. Pochopím, jestli nás teď budeš nenávidět. Chyběla jsem ti? Samozřejmě, že jsi mi chyběla. Oh. Musíme hned zavolat Lotě a všechno jí říct. Určitě se jí po tobě moc stýská. A tobě jistě po ní. A mě po mé sestře. A po Janovi, ne? Určitě by ses začala divit, proč už nehraju na klavír. Vy jste ale dvě rafinovaný holky. Lotta se mi už měla dávno ozvat. To nevypadá dobře. Ty hoříš. Proč to dneska nefunguje? Teď nemůžu. Tady je Charlize. Charlize? Co se děje? Pšt. Kde jsi vzala to číslo? Od Luisy. Od Luisy? Luisa je tady u mě, Jane. Cože? Chceš s ní mluvit? Jo. Ahoj, Jane, tady Luisa. Ta s tebou, to je Lotta. Jak se má? Lotta. Luizo, Lotto, Luisa chce vědět, jak ti je. Řekni, že mám rozbitý mobil. Má rozbitý mobil. Tak proto mi nenapsala. Má vysokou horečku. Má vysokou horečku? Cože? Co se děje? Třese se. Jak zlé to je, dej mi ji. Strašně kašle, vezu ji do nemocnice. Hned skočíme do auta a vyrazíme do Salzburgu. V žádném případě. A proč ne? Ne autem, chci říct. Leďte prvním letadlem. To je jistější a budete tu rychleji. Dobře. Lotto. Moje Lotto. Všechno bude dobré. Kde to je? Myslím, že támhle vlevo, to budou ty dveře. Peprle! Co to? Luizo, co tady děláš? Zrovna si ležela v posteli. Ahoj, Mo. Ahoj. Vysvětlíš mu to, mami? Charlize? Jo, to jsem já naživo. To je ale překvapení. Nejen pro tebe, pro nás všechny. Ta nemocná holčička nahoře je Lotta a u mě byla celou dobu Luisa. Moment, takže ta Luisa, co byla u nás, není skutečná Luisa? Ne, Lotta. Poznali se na táboře a vyměnili si role. Jo. Ten Peprle to věděl a nikdo ti nevěřil, co? Už ti nikdo nebude říkat hloupej pes. Tak pojď, jdeme. Jane! Ahoj. No tak. Lotto! Jak je ti? Jde to? Udělala jsem si obklad. No, doufám, že teplý. Ne, horký. Gratuluji. To ti tu horečku ještě pěkně zvedlo. Ale horečka prý má být léčivá, ne? Vy, děti. Vy dvě jste nám teda dali. Já. Díky, že jsi přijela. To je samozřejmé. Vypadáš unaveně. Jasně, bál jsem se o Lotu. Co přesně teď máme dělat? Horečka brzy klesne. Do té zítřejší premiéry to bude dobré. Rodina občas dělá zázraky. Milostivá paní, pane profesore. Oho, pane profesore. No jo, dvojnásobná porce drzosti. Dáte si něco k pití? Ano, ráda. Tohle vymyslel. To s těma houbama byl Lenin nápad. No aspoň, že je hezká. Jan měl vždycky dobrý vkus. Pojďte, uděláme selfie pro Amu. Prosím, úsměv. Jsem vážně moc rád. Je to skvělé. Nepůjdeme pomalu domů? Aha. Rozloučím se s Jasně. Rozhodně. Je to úspěch. Děkuju vám. Na zdraví. Hej. Gratuluji, Jane. Děkuju. Moc se nám to líbilo. To jsem viděl. Jo. Jasně. Už pojedu s dětmi k tobě domů, ano? Hm? Dobře. Já pak přijdu. Jo, ale v klidu. Užij si to. Je to tvůj velký večer, Jane. Tvá premiéra. Oslavuj. Čau. Ahoj. Dobrou noc, ahoj. Čau. Ahoj. Čau. Ahoj, Mo. Jdeme? Gratuluju. Já gratuluju tobě. Skvělá spolupráce. Díky. Kdo je vlastně to druhé dítě? To je Luisa. Lotta, teda moje dítě. Luisa byla vlastně Lotta. Ale teď je Luisa zpátky. Víš přece, že Luisa se mnou, že Luisa u mě vyrůstala. Takže ty máš dvojčata? Já. No. Netušil jsem, že ty dvě o sobě vědí. Mm. Tvá bývalá žena to ale chytře navlíkla. Ví to taky teprve od včerejška. Takže je tu jedna žena, se kterou už nejsi, a pak je tu další žena, se kterou ještě nejsi. Leny, všude jsou ženy, se kterými ještě nejsem nebo už nejsem. Promiň. Taky promiň, Jane. Leny. Hm. To je můj oblíbený pizzař. Mm-hmm. V Africe jsme jednou měli tak velkou pizzu, že se z ní nakrmila celá vesnice. Hm. Jasně. Asi tak jako 1000 pizz po sobě. Hm. Teď si ale radši promluvme o tom, co bude dál. Přesně. Jak si to vy dvě představujete? Hm? Že odteď budeme smět být pořád spolu. A už nám nikdy nemusíte nic dávat. Vážně nikdy. Nikdy jsme vás neměli rozdělit. To je pravda. Byla to hrozná chyba. A nemůžeme ji už napravit. Ale víte, co můžeme zkusit? Odteď můžeme zkusit být vám lepšími rodiči. Co myslíte? Jestli chcete, můžete žít se svou matkou ve Frankfurtu. A mě budete navštěvovat o prázdninách nebo když bude premiéra. To bys pro ně udělal? Nikdy jsi nevěřila, že dokážu pořádně milovat. Ano, jsem ochoten se tě vzdát. Ale my chceme mámu i tátu. No vždyť je máte. Společně. Některá přání jsou nesplnitelná. Co byste řekli na to, kdybychom se s Lotou přestěhovali do Salzburku? Jo! Ty? Jo. Sem? Jasně. Je jedno, odkud pracuju, potřebuju jen funkční připojení na internet. Mami! Jo! Třeba se tu taky zjeví něco nového. Ha? Za předpokladu, že najdeme byt, kde budete mít obě svůj vlastní pokoj. Co myslíte? A pokoj pro Amu, když přijede na návštěvu. No, myslím, že ta půjde radši do hotelu. Do hotelu Kámen, mají ho tu. Přesně. Tak to půjde zařídit. No, něco takového jste si tam u jezera představovali? Přibližně. Jo, to je víc štěstí, než si zasloužíme. Ale ne víc, než dokážeme unést. Teda já bych unesla i víc štěstí. Jo? Já taky. Je velké štěstí, že teď smíte jít do postele. Počkej, tati, to je zbabělý. Ty couváš. Hej, halo, žádné odmlouvání a šup do postele. Jo? Najednou se shodnou. A to se nikdy na ničem neshodli. Dobrou noc. Dobrou. Dobrou. A teď? Mluví. Táta nese mámě skleničku. Pohladil ji po rameni. Určitě ji brzy políbí. Ne, jen počkej. Co by ti dva dělali, kdyby nebylo nás? Hm? Ať už to s dospělými dopadlo jakkoliv, nakonec měli ty dvě jedna druhou. A tak to bylo dobře. České znění připravili Klára Nováková, René Slováčková, Petr Lněnička, Martina Kechnerová, Petr Gelnar a další. Překlad Blanka Dobrá, dialogy Jan Fiala, zvuk Michal Závěrka, produkce Mirka Monsportová, vedoucí výroby Jana Janoušková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéfproducent Jaroslav Richter, režie Michal Pavlík. Ve studiu S pro Alfa CZAS vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2018.